Aktuální informace z kabelové televize Kopřivnice zaplní následující minuty. Nejprve připomínáme mistrovství světa v ledním hokeji roku 2023, které hostí finské Tampere a lotyšská Riga. Hokejový šampionát je na programu od 12. do 28. května. Jak budou hrát Češi, kteří obhajují bronzové medaile? Svůj první zápas v Rize hrají v pátek 12. května. Na kanálech České televize Sport HD a České televize 2 HD budete moci sledovat většinu zápasů základních skupin a všechny utkání play-off. Další možností, jak sledovat všechny zápasy mistrovství světa v hokeji živě ve svém počítači, mobilu nebo tabletu, je aplikace Fix Pro TV. S chytrou televizí vám už žádný zápas neuteče, ať už jste kdekoliv. Více informací získáte na webu kabelové televize Kopřivnice nebo na kontaktním místě. Počátkem května byla do vysílání programů České televize s přidaným označením SD Základ umístěna textová informace do elektronického programového průvodce EPG místo klasického programu. Zpráva obsahuje nezbytné sdělení o ukončení vysílání k 31. květnu a rovněž i odkaz na tyto webové stránky. Informace o připravovaných změnách najdete na stránkách ktkdigi.cz/hd.